Pavel Drost má za sebou první dvě ligové utkání proti Hradci, kde vlastně minulou sezónu vstoupil do šance futsal ligy, takže Davide, Pavle, jak to hodnotíš, ty poslední zápasy? Tak jelikož nás na tréninku teďka moc není, tak je to hlavně těch zápasů bylo hodně za poslední ten týden, takže to je fyzicky náročný a je jen dobře, že jsme to zvládli takhle. Určitě v Hradci máš spoustu kamarádů, ty zdal vlastně v pátek dva góly, brácha tři, dneska to pokračovalo, takže už máš nějaký ohlasy z toho pátku hlavně? Ale tak jako jo, kluci si rádi rejpnou, no, jako mrzí mě, že jsou tam, kde jsou, bohužel Hradec, že to asi vypadá, že spadnou, ale zas na druhou stranu už je to za náma uzavřená kapitola, hezky se na to vzpomíná, ale teď jsme jinde, teď jsme tady a to je důležitý. V pátek Hradec odešel v druhém poločase fyzicky, dneska bylo to trochu lepší, myslíš, z jeho strany? Tak já si myslím, že to bylo dost podobný, že ten poločas s náma vydrželi běhat, ale prostě v druhé půli opět odešli fyzicky a zase jsme tam nasypali góly. No. Teď máte týden přípravu na Benago, co čekáš od tohohle zápasu? Tak důležitý je prostě minimálně neprohrát a ještě líp vyhrát, musíme se na to, máme týden na to, aby jsme se na to připravili, tak doufám, že pořádně potrénujeme a pořádně se na ně připravíme.